Vítej v mé encyklopedii sidequestů v Elder Scrolls 4 Oblivion. Proč? Protože jsem slíbil, že to dohraju na 100% a je to relativně stará hra, takže to nebude zabírat jako kdybych se snažil zahrát na 100% jakoukoliv Ubisoft hru. Naser si Ubisofte, proč je tvůj svět vždycky tak nafouklý zbytečnýma aktivitama. Říkal jsem si, jakou formou tady to pojmout, ale vzhledem tomu, že jsem nemohl udělat normální gameplay, protože záznamy ze všech sidequestů mají přes 12 hodin, tak jsem na to prostě nemohl mít energii, abych to komentoval. Tak jsem si řekl, jo, dám to svému, já to offshornu tady tu práci svému budoucímu já, který potom bude nasranej z toho, že neví, jak tady to má komentovat. Takže vás vítám u tier listu Oblivion sidequestů, teda aspoň těch, který se nacházejí v krajských městech, ten zbytek udělám potom. A asi bych sem i hodil tu tier list tabulku, abych tam mohl dávat ty questy, ale to by znamenalo, že bych vám hrál do karet vašich zoomerských tendencí, což bych přesně neudělal z toho důvodu, že tady hrajeme retro hru a takhle bych ji rozhodně neznesvětil. Rovnou bych tady třeba mohl hodit i Subway Surfers. To by prostě taky nebylo ideální. Sice bych byl pravděpodobně populární na TikToku, ale přesně proto tady nejsme. Dnes tady totiž jsme pro vás, pro tu malou skupinku lidí, který z nějakého důvodu ještě si pamatují tady tu videohru a chodí na tyhle pochybný videa. Děkuji mockrát, moc si vás samozřejmě vážím. Náš první úkol nás zavede do Anvilu. Pojďme to vzít hezky od západu. Tady už jsem splnil dva sidequesty předtím v této sérii, což byly tři chtivé ženy a plná loď senilních pirátů. Teď už zbývá pouze ten, kde musím zakoupit bejvák za 5000 zlatých. 5000 zlatých? Jelikož jsem byl v nemovitostní krizi, tak jsem tady to samozřejmě nemohl jen tak nechat ujít. Jenže vidím, že uklízečka tady naposled byla tak minulou éru a když se vyspím, tak na mě zaútočej předchozí vlastníci. A tak se vlastně vydáš na pátrání o informacích ohledně tady toho baráku. Týpek, co ti to prodal, samozřejmě už dávno zdrhnul, ty vole. A zjistíš, že ve sklepě se tady vlastně děli nějaký extrémní nekromancerský rave party. A ty musíš vyřešit to, jak to celý vyčistit. Ve zkratce to znamená, že hlavnímu rave ličovi musíš vrátit jeho ruku, přičemž on je kompletní. Ale ve skutečnosti to neznamená, že má teďka věčný pokoj, ale že je zpátky ve své formě a chce ti ukázat, jak se pařilo za jeho starých dobrých let. Byl docela tuhej, nebudu lhát. Rychle jsem se o něj postaral a tentokrát bude potřeba ho aspoň skapalnit, aby už se nemohl jakkoliv vrátit. No, ale potom byla kletba zvednuta a celý ten barák se dokonce i sám uklidil. A za 5000 je zločin tady ten barák nevzít hnedka, co ho vidíš ve svém Oblivion playthrough. Pokud se ptáte na to otázatelné vysvětlování questu, tak jsem se rozhodl, že je budu vysvětlovat mojí perspektivou a mým způsobem, a abych doslova tady jenom neseděl a nevysvětloval, co se děje v těch questech, snažím se to udělat aspoň trošku vtipně. Přeci jen, pokud chcete celý kontext těchto questů, tak už dávno máte stahovat tady tu hru vy sami a zahrát si to. Další destinací je Kvač. Kvač už kanonicky vyhořel, když si ty ještě seděl ve vězení, protože si ukradl jahodový koblížek, takže si s tím nemohl nic udělat, ale je tam jeden sidequest, který můžeš splnit. Bohužel to znamená, že musíš ale pokročit v hlavní questové lince, takže bude muset udělat trošku skok. Když se na to dívám retrospektivně, tak jsem vlastně vůbec nemusel aktivovat ten hlavní quest, ten sidequest, co je v Kvači, aneb zachránit Kvač je prakticky sám o sobě funkční a nepotřebuješ na něj hlavní questovou linku, ale tak co se dá dělat. Aspoň takhle to bude větší prdel a moc nedbám na tu hlavní questovou linku, protože v rámci mých videí už jsem ji prošel tolikrát, že to musíte znát nazpaměť. Že ne? Tak to jste asi neviděli. Mnoho mých challenge videí z Oblivionu a měli byste to hnedka jít napravit. V rámci hlavního questu musíme jít na tohle převorství a jít za Joffrem, který nám řekne, jo, v Kvači je Martin, ale Kvač teďka hoří. Což je tak trošku problém. Pojďme jít do Kvače. Před Kvačem stojí ale naše první Oblivion brána, naše první zkouška. Já nesnáším Oblivion brány, takže jsem jenom přeskákal most, tak jak jsem to udělat neměl, ale jsem si jist, že to zamýšlel i tady tu možnost a prakticky jsem speedrunnul celou tu bránu, protože mě extrémně nebaví. Nyní jsme ale museli rozbít jakoukoliv zbývající démonickou invazi a zachránit odtamtať Martina. Já jsem přesvědčil Martina, aby šel se mnou a ze všech vojáků, který mi dali k dispozici v tom Kvači, tak Martin byl nejsilnější z nich. A to je to jenom kněz,
Jenže oni to jsou démonický potvory, imunní vůči ohni a on má mrazivý poškození jako spely. Kapitán hlídky chce, aby jsme vybili zbytek kvače, což byla docela bolest. Ale dostali jsme se až na samotný hrad, kde jsme měli zachránit hraběte. Hrabě byl kurva mrtvej. Nečekané. Ale dokončili jsme to bez jakýkoliv problémů. Krom tady těch dinosaurů, který ani nevím, jak se vešli do tajto, jak se vešli do dveří, ty vole. Jo, trošku jsem si zvětšoval svůj level, takže už se tady objevujou oblivionský dinosauři. Kapitán stráží, po tom, co jsme vybili celý kvač, řekl, že jo, už válčení mám dost, tak tady ti předávám svůj kyris a můžeš jít. OK. To je konec všech sidequestů v kvači a zároveň konec mého progresování v hlavní questové lince, což znamená, že Martin mě bude nekonečně dlouho pronásledovat a chodit za mnou, protože si myslí, že ho přivedu za Geoffrey na převorství, ale neví, že to se vlastně nikdy nestane. Dalším městem je Skingrad. A Skingrad je hodně divnej, co se týče sidequestů. Máme tady třeba jeden, kde musím sesbírat 100 kořenů Nirnu. A já, když se na to dívám zpětně, tak mi dochází, že jsem ten quest ještě neudělal, protože nemám rád týrání sebe sama. Věřte tomu nebo ne, ale já nejsem masochista. Ale k tomuhle se ještě budu muset vrátit. Místo dalších normálních sidequestů, tady je sidequest na vybavování svýho skingradského baráku. Jako, chápu, že tady mají ty nejdražší a nejvíc luxusní, ale sidequesty okolo vybavování baráce, co? No a potom je tady ta třešnička na dortu, ten hlavní quest ve Skingradu, který si každý pamatuje a který každý prostě miluje. Glarthyr, paranoidní lesní elf, který po tobě chce, aby si špehoval a následně i zabil nějaký občany Skingradu. No a tady přichází ta nejlepší část tady toho sidequestu. Já procházím Skingradem a Glarthyr je mrtev uprostřed města, přičemž u občanů se nabízí dialogová možnost, která říká, že stráže ho šli zabít. Tenhle quest je tak stupidní a šílený, že je i možnost, že stráže zabijou Glarthyra ještě předtím, než ty vůbec začneš ten samotný quest. Už mají dost ty jeho schizoprdele, že ho půjdou srovnat se zemí sami. A já vůbec neinteragoval s tady tím questem, možná jsem ho akorát zahájil, že jsem slyšel o tom lesním elfovi a to je všechno. Moje teorie je, proč se tady to stalo, je, že NPCčko v Oblivionu, nebo prostě obyvatelé, mají jistou statistiku, který se říká zodpovědnost. A zodpovědnost se váže na to, jak moc ti mají rádi a jak moc třeba mají rádi zákon. A dejme tomu, že třeba mě naháněli stráže ve Skingradu a Glarthyr nemá rád zákon, tudíž se automaticky přidal na moji stranu. Protože přece nebude poslouchat policii tady toho fašistického státu. Což znamená, že policie mu potom ukázala, že v tady té hře nenosej jenom gumový pendreky. Oni prostě přišli a tejzli ho do konce života. Ježiši Krist, vy ani nevíte, jaký jsou prostě malý šance na to, že se něco takového stane. Vy ani nevíte, co prostě se musí stát v tom dynamickém Oblivion AI na to, aby se něco takového odehrálo. A já akorát lituju toho, že jsem u toho nebyl. A já ani nevím, v jaký fázi mý série se tady to stalo. Já ani nemůžu vrátit zpátky nějaký save, protože nevím, kdy se tady to stalo. Já jsem ani nemusel být ve Skingradu na to, aby se tady to odehrálo. A přesně v tomhle spočívá to magie Oblivion. To, jak je to úplně postavený na hlavu. Dobrá, pojďme si zařídit nějaký ten MTV crib tady ve Skingradu. Samotný barák je za 25 000. To jako kradu? Jako samozřejmě to byla řečnická otázka, ale i tak je to dost. I na to, že kradu. V tom samotném baráku je zpráva, což má být quest, s hádankou. Nedává to moc smysl ve spojitosti s tím, co máš najít. Mám dvě těla, ale obě jsou v jedno spojená. Čím klidněji budu stát, tím rychleji poběžím. Má to být hádanka na to, jaký předmět hledáš. Ten problém je, že ten předmět samotný je schovaný. Ty potřebuješ indicie na to, aby si zjistil, kde je ten předmět schovaný. Ne jako na to, jak ten předmět vypadá. Mají to být přesýpací hodiny. Ale to, jak je najdeš, hodně štěstí, debile.
Já jsem doslova nebyl schopný vyřešit ani, že to jsou ty přesýpací hodiny. A ten způsob, jakým jsem to našel, je, že jsem šel do sklepa, tam jsem si šel nabrat trošku česneku a najednou jsem tam viděl předmět, co by tam rozhodně být neměl. Tohle bylo ono, takhle jsem vyřešil tu hádanku. Ale vzhledem tomu, že očekávali, že tady to jsem měl rozlousknout, tak bych řekl, že jsem to ani nemohl najít nijak jinak. Poslední quest chce, abych si zařídil nějakou tu služku. Bohužel ne samozřejmě s kočičíma ušima a s ocáskem, ale i tak se to vyplatí. Potřebuji pro ní ale nějaký ubytování. Jak získat peníze v Oblivionu? Jednoduché. Najděte jakoukoliv velkou jeskyni, kde se bijou dva banditní klany a potom získejte to, co z nich zbyde. Ověřený způsob. Můžete to opakovat každý týden. Každý týden je totiž nové klaní v této jeskyni. Ta samotná služka stála jenom 150 zlatých. 150 zlatých na doživotí práce na tvém baráku. To říká hodně o naší společnosti. Nemovitosti jsou na nedosažitelné ceně, zatímco lidská práce. Mám nižší a nižší mzdu, ty vole. Kurva. Pracovní nabídky ve Skinnygradu jsou docela zoufalý, teďka koukám. Nedivím se, že některý individua radši zvolili cestu toho, že budou vařit pervitin ve sklepě nějakého hostince z Nirnrootu, který jsem si řekl, že pozbírám, ale za zhruba 6 minut jsem se na to vysral a pokračoval do Korol. Už má nějaký pořádný výběr úkolů, které můžeme splnit. Jako první, špinaví goblini. Ve spoustě fantasy videohrách jsou nařknutý goblini z toho, že to jsou karikatury židů. V této hře to jsou karikatury amerického brouka, který teďka útočí na místní farmu. Naším úkolem je samozřejmě zmlátit celou tlupu tady těch goblinů, ale hlavně musíme zajistit to, aby nezemřel ani jeden z tady těch synů, který poslali s náma. Nebo jako ti to může být samozřejmě jedno, ale když za záchranu těchto synů získáš chill rent, tak si člověk prostě nemůže stěžovat. Chill rent v tajtom díle nedává paralýzu, ale místo toho dává slabost na mrazivé útoky, přičemž má on sám mrazivé útoky, což znamená, hodně kurva velké poškození, toto znamená. Chill rent nikdy nesklame, stejně jako následující úkol, kde tady máme dvojčata, který se musí konečně shledat. Jenom skočíme do Leavinu a potom zase zpátky, ne, kamole, Chaidenhall, jo, Chaidenhall, potom zase zpátky, oni se sjednotí, musíme vyklidit jejich farmu rodinou od nechutných ogrů, přičemž tohle bych dělal klidně i zadarmo, a když jim dám na povel to, že je to vyčištěné a můžeme jít zpátky, tak oni jdou za mnou. A já si myslím, že všichni už víte, kam tohle směřuje. Nikdy nedokončím tento úkol. Nebo aspoň ne do té chvíle, kdy už nebudu mít všechny ostatní úkoly splněný. Protože teďka mám docela masivní výhodu a to, že mám menší armádu za svoji prdeli. Zbývající sidequesty zažijou kurva středověk. Argonianka, která ztratila svoji dceru? No tak to doufám, že nebyla zajata kultem a nebude použita jako oběť při rituálu, který má vyvolat nějaké Cthulhu monstra. Upřímně od tady toho úkolu jsem čekal něco víc, protože to má být nějaká velká reference na Lovecraftové díla, ale jediný, co máš udělat, je jenom jí vysvobodit a přitom zabít pár bezhlavých uctívačů. No, teďka už definitivně budu bezhlavý, když jsem tam přišel. Ale když jsem tady to hrál roky zpátky, tak jsem měl za to, že je to několika vrstvej quest. No, co se dá dělat. V Korolu zatím docela decentní questy, dobrý odměny, ale ty samotné questy jsou takový decentní. Ale ten, který opravdu změní celý pohled na Korol, je tady ten. Detektivní úkol pro hraběnku. V Oblivionu definitivně narazíš na hrstku detektivních úkolů a ta hra je na to docela dost dobře stavěná. Při každém kroku máš zápis v deníčku ohledně toho, co jsi viděl anebo co jsi udělal. Ty samotní lidi, od kterých musíš získávat informace a který musíš potenciálně i špehovat, mají svoji vlastní rutinu. Dělají si svoje vlastní věci a tak nějak fungují nezávisle na tobě. Zkombinuj to se stealth systémem této hry a s tím, že si můžeš dělat sakra, co chceš v této hře a funguje to dost dobře. Kdyby šli klasickou RPGčkovou dialogovou cestou, že by tady bylo přesvědčení, nebo bys musel mít nějaký skill na dialog pro to, abys ho mohl použít, tak by to dotáhli na ten perfektní status. Ale hádej co, Oblivion má svoji dementní minihru přesvědčování. Což si myslím, že všichni se tady shodneme, že tahle dementní minihra přesvědčování je ta nejhorší věc, co se Oblivionu mohla stát. No, nicméně tento quest je docela dost solidní, musíš i reálně tak trošku i přemýšlet a je tady více možností, jak ho dokončit.
Ovšem, tohle všechno byla pouze příprava na to, co nás bude čekat v Brumně. Jeden lehký detektivní quest o lovci upíru, který vlastně nebyl lovec upíru, akorát chtěl legálně zabít jednoho frajera, protože měl na USBčku několik NFTček. O, Safriš, já miluji NFTčka, moje oblíbená kolekce je znuděné opice. Tenhle quest by vypadal lépe, kdybych nezapomněl zapnout nahrávání při samotném začátku questu. Ale seru na to, nepůjdu teďka zpátky do starého saveu, jen kvůli tomu, aby dostal záznam z tady toho questu, budete si muset vystačit s tady tou finální konfrontací, kdy konečně zabiju tady toho skemera. Nevím, proč jsem zvolil takovou násilnou metodu pro jeho poražení, když stačilo akorát kliknout na jeho NFTčka pravým myšítkem a dát uložit obrázek jako Bonnie and Clyde questlinka, akorát že z brumskýho Lidlu. Nejhorší část tady tomu questu byla to, že jsem se musel nechat zavřít do želáře, abych mohl pokračovat dál a měl to jakési nežádané následky. Já nedokážu udělat ani jeden jediný úkol normálně a tak, jak by se měl dělat, že ne? Ta jediná správná metoda, jak vyřešit tento úkol, je ta, kdy můžeš zabít kapitána stráží a zároveň získáš i tenhle neskutečný drip amulet, který měla ta ženská, která začala tady ten quest a neptejte se mě, proč je mrtvá. Ok, relax, tentokrát to opravdu nebyla moje chyba. Když ale jdeš pro zadání k samotné hraběnce, tak víš, že sračky spadnou do větráku, že tady opravdu bude ten majstrštyk questu připravený přímo pro tebe. Dámy a pánové, tohle je quest zvaný Pale Pass. Pale Pass je třívrstvej dungeon, který je kurva dobře propracovaný, to neříkám nic, ale taky extrémně dlouhý a pouze pro elitu této videohry. Nedělám si z tebe prdel, když ti řeknu, že před léty, když jsem to hrál poprvé, tak tenhle úkol mi zabral několik hodin, než jsem ho prošel. Prvně podle mapky musíš najít vstup do Pale Passu. Tam tě potom čeká jeskyně plná všelijakých monster, který z nějakého důvodu žijou v jednom ekosystému. Potom ale následuje nečekaná pauza, protože si najednou na čerstvém vzduchu, ačkoliv si v dungeonu. Akorát, že vůbec jsou tady ogrové, kamaráde. Jako kdyby tady ten samotný úkol nebyl dostatečně dlouhý, tak je tady ještě skrytý extra úkol, kde musíš v tomhle Pale Passu najít sérii truhel, kde každá truhla má klíč k té další truhle a ve finále získáš docela dost silný prsten. Ale srát na to tohle dělat bez YouTube tutoriálu, který ti řekne, kam přesně se máš dívat. No a poslední vrstva pro naši D&D skupinu jsou Akavirské ruiny, kde jsou nemrtví těch největších vražedných zabijáků. Překvapivě jsem ale zvolil tu nejefektivnější a nejkratší cestu, jak se dostat k samotnému konci tadyto úkolu. Stal tam duch, se kterým jsem mohl roleplayovat pro to, aby mě pustil, ale neměl jsem na to nervy a tak jsem ho prostě zabil. Ale tak jako když ten duch splní svůj účel, tak je vlastně jedno, jakým způsobem to uděláš, on potom bude mít věčný klid. Teďka akorát bude mít věčný klid díky extrémnímu násilí. Odměna je sladká, ale spíš ty hlavní odměny jsou ty, co nalezneš v tom dungeonu anebo v těch skrytých truhlách, než to, co dostaneš reálně za odměnu z toho questu. Tohle je bez pochyby nejlepší brumský quest, ovšem by se možná hodilo varování, že když to hraješ poprvé, tak strávíš v tajtom dungeonu několik hodin a ztratíš tam zároveň i panenství svojí prdele. Jenom menší varování by se hodilo mýmu 12-letýmu já, když jsem to hrál poprvé. Možná by se to hodilo. Legendy praví, že rektální bolest, kterou nalezneš v Pale Passu, tě už nikdy do konce tvého života neopustí. Bohužel tohle všechno, co stihnu shrnout za jeden den. Čeká nás ještě mnoho práce. Snažím se to projít tak, abych stihl co nejvíce úkolů, ale je tam až moc detailů, které prostě musí být popsány. Velké poděkování patří vám za to, že ještě stále klikáte na tyhle Oblivion videa. Dáváte mi naději, že dobrý vkus na videohry stále existuje. Viděl jsem se na cestu, ze které není návratu. Oblivion na 100% dokáže být někdy šílená bolest, ale zároveň je to něco, co bych si nikdy neodpustil, kdybych to neudělal alespoň jednou za život. Finální tier list všech sidequestů bude, až je všechny dokončím, takže v mezičase na vás Jan Novák bude čekat u další epizody. Mějte se moc hezky a nezapomeň, že Glarthyr tě sleduje ve Skringradských ulicích. Just as I thought!